Já bych vás teďka na minutku vytrhnul z diskuze, aby jsme to letošní rozhodcení nějak zahájili. Takže bych vás tady jménem dobrovolných hasičů rád přivítal pokračovat. Tak jestli jste si všimli, že letos na podzim tady probíhaly nějaké zahradní úpravy tohoto prostoru okolo pomníku. Vysázeli jsme tady trojalkový záhon. Zasadili jsme okrasnou jabloň, takže jsme se rozhodli, že teda nažijeme i jako vánoční stráček, tak doufám, že se vám to všem bude líbit. Chtěl bych tady teďka teda tak přivítat žestový kvartet pod vedením Jaroslava Duška, kteří nám v tom rozsvěcení zahrají několik tradičních koled. Doufám, že si to společně všichni užijeme. Yeah.